zdraví. Divíš se, co to tady máme. Kde jsme se to ocitli? No, tak můžeš se podívat kolem sebe. Všude, vpravo i vlevo, je zlato. Já jsem ve zlatě celý. Za mnou je zlatá zeď. Všude kolem jsou zlaté věci. Ale to si nemyslí, že jsme tady bohatý. A že tady máme nějaký zlatý luxus. Prostě jenom je to říše zlata. A jak to, že jsi sem zabloudila? No, tak to je zajímavý, ale vidíš, že tady je zlaté úplně všechno, takže tím pádem i ty musíš být zlatá. To už se stalo zatímco jsi spala, tak já jsem ti tady přičaroval zlatou podobu. Jsme zlaté město, jsme všichni ze zlata. Možná se ti to zdá zvláštní. A ptáš se mě, jestli se ti to zdá nebo ne. No, možná ano, možná ne. Možná je to sen a možná, že je to pravda. Ale každopádně se nemusíš tady ničeho bát. Se nemusíš ničeho bát. My ti v naší zlaté říši neublížíme. A já se naopak budu starat o to, aby jsi si hezky odpočinula a aby jsi byla příjemně naladěná a aby jsi pokud možno usnula. A to, když se mi podaří, tak budu mít velkou radost. Takže možná, že jsem ze sna. Třeba, dejme tomu, že ano. Tak si představ, že se ti to zdá. A já ti za chvilku uvařím zlatý čaj. Když jsi se přešla, tak jsi určitě všimla všech těch zlatých věcí, co tady mám. Není divu, jsme z říše ze zlata, zlatá říše. Je to zvláštní, ano, je to tak, možná se ti to tak může zdát, ale u nás je to úplně normální. Co pak vy nemáte zlato u vás? Ve vaší říši. Povídej, to si poslechnu. A tak to jsem nevěděl. To je zajímavé. No, my jsme tady na to zvyklí. My tady máme všechno ze zlata. Když půjdeš ven za náš dům, tak tam jsou zlatá pole, zlaté louky, zlaté stromy, svítí zlaté slunce přes den a přes noc zlatý měsíc. Teď je zrovna půl měsíc, tak je zlatý. A všechno ozařuje zvláštní zlatavou září. Ale když půjdeš v pravé poledne, třeba ke mně nebo
tak zjistíš, že to zlaté slunce nádherně svítí a ozařuje všechno kolem zlatavou silnou září. Je to taky hodně teplé slunce. Je tu kolikrát horko, ale toho se neboj. Já ti dám na osvěžení nějakou zlatou limonádu nebo vodu. Všechno tady mám, takže se o tebe postarám náležitě. Co říkáš? Dovolíš mi to? Jo, opravdu se ničeho neboj. A já jsem ještě v normální říši lidí nebyl. Musí to tam být zajímavé. Nevím, co se od toho slibovat. Tady jsme v relativním bezpečí. Máme tady svoje zvyky. Máme tady svoje obyvatele, své sousedy, kamarády, přátelé, známé. Všechno, co si můžeš představit. A jsme na sebe zvyklí. Jsme taková komunita ze zlata tady. Je to tak. Ale bohužel, chtěl bych poznat, jak to tam vypadá, tam u vás. Ale zatím jsem neměl tu možnost. A kromě toho nevím, jak se tam mám dostat. Jestli nějakou kouzelnou formulí nebo čím, nevím. Ale moc rád bych to poznal. Víš proč? Jsem zvědavý na lidi, na jejich zvyky, na jejich přátelé, na jejich chování. My jsme tady takový uzavřený a moc lidí sem nepřijímáme, víš, těch nových, těch jiných, ale to vůbec nevadí, ty vypadáš, že jsi moc fajn a že přicházíš v míru do naší svaté říše, je to tak. No tak to jsme rádi. Vítej. A jak dlouho tady potřebuješ být, aby jsi se včas dostala zase zpátky, víš? Tak se ptám. Já jsem rozhodně pro to, abys tady zůstala, jak dlouho bude potřeba, ale pokud budeš chtít zmizet třeba už za pár hodin, nebo za 5 minut. Tak ty víš, jak se tam dostat, viď? Když jsi se sem dostala, tak musíš vidět i cestu zpátky. To já bohužel neznám. Ale tak třeba se to jednoho dne naučím. A všichni kolem. Moji přátelé ze zlata. Hezky se uklidni. Už je to lepší, nemusíš se bát, už se tolik nebojíš, co? A to jsem rád. No, každopádně, já jsem moc rád, že jsi tu. I když, jak říkám, lidi z té vaší říše tady moc nevídáme. Mám jednu kamarádku, která dokonce nenávidí lidi, ale to já tedy nejsem. Nemusíš se ničeho bát. Jsi v říši zvláštních snů, jsi v říši zvláštních pocitů a tady je dovoleno vlastně skoro úplně všechno, takže můžeš si tady dělat cokoliv budeš chtít. Si musíš zvyknout na to, že všechno je ve zlaté barvě. A tam u vás to má asi velkou cenu. To se tak proslýchá, viď? Povíš mi to?
nás nejcennější, je to tak? No, tak to jo. Tak to bychom byli tam vzácný artefakt. Se přiznám, že vůbec vaše zvyky neznám, ale možná, že se mi to jednoho dne podaří a pak to naučím všechny okolo sebe a až se k vám dostaneme, stejně jako ty jsi se dostala k nám, tak se vyrovnáme a budeme určitě mezi sebou se přátelit a věřím, že jsou tam taky dobří lidé ve tvé říši. Tady v té naší jsme všichni přátelští mezi sebou. Máme se moc rádi. Nelžeme si. Nepodvádíme. Nejsme na sebe zlí. Jsme na sebe hodní. A snažíme se, aby to takhle bylo na pořád. I když těžko říct, třeba přijde někdo, kdo nám to naruší a nebude to už tak hezký. Ale zatím se držíme tímhle způsobem. Tak, v klidu si sedni. Můžeš si i lehnout. Mám tady postel. Já tady povídám, ty tady pořád vykulená, viď. Tak si sedni hezky v klidu. Tak. Tamhle máš čaj, samozřejmě zlatý, vezmi si cukr, nebo med, jak se zvyklá. Tak jo, tak je tam připravený, máš ho připravený, takže v klidu si ho můžeš pomalinku popíjet, dívat se, jak se z hrdíčku kouří pomalu. Oba se uklidňujeme postupně. Tak, hezky si dýchej. Vím, že je to zvláštní, co kolem sebe vidíš, ale to vůbec nevadí, na to si zvykneme. Tak, hezky si dýchej. Měla jsi dneska dobrý den nebo těžký den? Mně se můžeš svěřit, já jsem jedno velké ucho. Já tě vyslechnu a nikde to nebudu dál šířit. Nechám si to pro sebe. Povídej, klidně cokoliv. Dneska hezký den, poklidný, bez nějakých emocí, bez nějakých stresů. Prohlížel jsem si tady své zlaté věci a přemýšlím, co si dokoupit do nového, hezkého. Tak, hezky si dýchám. Hezky v klidu. No a tak jsem si říkal, co si pořídím. Víš, tak jsem si prohlížel své staré věci, že budu nějaké potřebovat vyměnit, aby byly hezčí. Tak. Sedí se ti dobře, jo, v tom zlatém křesle. A čaj chutná. Tak to jsem rád, to je dobře. No tak, klidně si můžeš lehnout, jestli chceš. Máme tady postel, zlatou peřinku, zlatý polštář. Můžeš si udělat pohodlí u mě. Máš tady bezpečné útočiště a můžeš se tady hezky v klidu zrelaxovat a odpočívat, jak toho budeš potřebovat.
až se vrátíš do vaší říše, tak tě asi čekají samé stresy a spěchy, viď? Já jsem to četl, že to tam taky jako vás, ale tady se skoro zastavil čas a je tady moc příjemně. Tak, hezký výdech, nádech, zhluboka. Líbí se ti tady? Jo. Tak to je krásné. Ale je to takové naše zlatavé království. Tak. Že se ti chce spát, viď? Tak já ti pomůžu. Takže hezky si dej ruce podél těla. No tam taky u vás určitě děláte. My to tu máme stejné. Dej si ruce podél těla. Hezky si lehni. Jak je ti to příjemné. Oblečení máš taky na zlátlé. Hezky volné, příjemné. Neškrtí, pokud jo, tak to zařídíme, aby ti bylo příjemně. Je to dobrý. Jo, tak dobře. No a tak hezky si dýchej. Jo, a soustřeď se jenom na ten dech. Nádech. A pomalý výdech. Tak. Zase. Zkoušej pořád dokola, zkus se odpoutat a soustředit se jenom na svůj dech. A hezky v klidu všechno, viď. A teď už tvá víčka ze zlata začínají těžknout, jsou jako z olova. Jsou jako z olova a už usínáš. Pomaličku, ničím se nedej rušit. Krásně usínáš a noříš se do možná dalšího snu. Já třeba za chvilku zmizím a ty vstoupíš do jiného království plného klidu. A hlavně do říše spánku a snů, které budou samé krásné, jako třeba právě tento. A třeba jsem se ti jenom zdál. Třeba jsem se ti jenom zdál. To už nikdo neví.